Čau všichni, dnes se podíváme na to, jak dostat do svýho dvojkového fokuse stropní světlo, který má integrovaný ultrazvukový snímače a někdy v budoucnu možná rozchodíme i tady ambientní podsvětlení. A vám bych zapomněl, nezapomeňte odebírat kanál Lukyho garáže. Přece jenom stále většina z vás dole na to neklikla, a přes 90% lidí neodebírají Lukyho garáž. Tak prosím, prosím, dejte to tam a ať vám přijdou notifikace, že je nový video, protože nevychází moc často, tak ať to nepropásnete. OK, jak zjistit, že na vás starý Henry Ford myslel a udělal vám přípravu pro objemový alarm? Podívat se dolů do pojistkové skříně. Pojistková skříň u spolujezdce tady je uchycená na dvou takových čepech, stačí je o kousek pootočit a pak vám pojistkovka hezky vypadne. Tak, teď se dá i takhle jako vypáčit dopředu. Takže poté, co jste násilně vyrvali pojistkovou skříň ze svého místa, je důležitý podívat se na té levý části nahoře na ten konektor. Jestli tam jsou piny, hned vám ukážu který. Když ho vycvaknem a podíváte se na něj, tak vidíte, že potřebujete pin černý je jednička, ten bílej pin je trojka a žlutej je devítka. To znamená, že už máte z poloviny vyhráno. Pokud totiž máte dole kabeláž, tak ještě se může stát to, že ta kabeláž bude končit tady v áčkovém sloupku. Jo? A pokud se vám to nechce rozdělávat, jednoduchý, jak zjistit, jestli tady kabeláž máte, je podívat se tady do původního stropního světla, vyndat ho a mrknout se, jestli tam není schovaný konektor, což za moment uděláme. Abych vám přiblížil, jak se světlo vyndává, tak použijeme tohle nový, který má označení dílu přesně takhle, 8M5A. A tohle je vlastně celý stropní světlo, včetně tady té části jezdící jednotka, která má tadyhle jeden snímač ultrazvukový a tady je ten druhý ultrazvukový snímač. Tohle je ta část, kam se zapojuje ten konektor, který je v autě schovaný pro objemový alarm. Tohle to je jeden konektor pro napájení lampičky, tady je druhý konektor a mně tady je schovaný ještě třetí konektor, to je tenhle ten konektor a tam patří osvětlení pro ty ledky, který dělají to ambientní osvětlení, to je tady a tady. Nicméně, trik je v tom, že potřebujete plochý šroubák, nějaký menší kolem 3 mm a abyste to světlo vyndali, tak potřebujete z boku takhle zmáčknout ten plechový zobáček, tu packu. Jo, kapiš to, takhle, čink a teďkon páčit tímhletím směrem takhle dolů. Část B. V těle těch dvou krajních místech jsou dva výstupky, který teďkon tam drží to světlo takhle vyklopený. Zase vezmu tenký plochý šroubovák a zhruba v tom místě lehce zapáčím a jako fakt jenom lehce, jo, a světlo už na mě vypadne. To samý na druhé straně a je venku. A teď už jenom odpojíme dva konektory. Tady je jeden a tady je druhý jednopinový. Jak jsem vám říkal, teďkon je dobrý tam zaštrachat a podívat se v tom svazku, co tam je, jestli náhodou tam konektor je. Je možný, že tam bude třeba připáskovaný, jo? Nějakou stahovačkou nebo něčím takovým. Je tady. To je ten čtyřpinový konektor se žlutým, černým a bílým drátem, který vede z pojistkový skříně. Máme vyhráno, stačí jenom zapojit a můžeme kódovat. Tenhle ten velký konektor, čtyřpinový, on není moc velký, tak ten zapojíme takhle do jednotky ultrazvuku, dobrý. No a teď už nám zbývají dva konektory. Tady ten jednopinový, to je ten jeden faston, ten půjde sem. Tak, ideu asi máte. A ten druhý konektor, když se světlo pootočí, tak jde sem. Při montáži je důležitý, aby tam to světlo vešlo, ty kabely tam hezky zasunout. Všechny, jo, aby tam bylo místo pro to světlo, protože to světlo jako celek je hlubší, tak pozor na to. To znamená, co nejvíc sem dozadu zasunout kabely. Takže a postup montáže se jednoduchý,
Jo, první tady v tom místě na ty packy a potom už jenom zacvaknout. Hotovo, jdeme na kódování. Pro kódování použiju Elm327 a k tomu s ruským softwarem Elmconfig. Takže teďkon stačí spustit jenom Elmconfig, samozřejmě mít spuštění zapalování, tak jako to asi neděláte poprvý, ne? Najet si na položku GEM, jasný, mít switch v medium speed can position, teď dát konfigurace, stránka číslo 2 a načíst kódování z GEMu. Tak, teď tady zaškrtnout interior scanning a dát write to GEM. Jasný, jsem si jistý. Tak, teď se to zapsalo a je potřeba restartovat modul, teď se restartuje auto. Různě zacvaká a je to hotový. Když dám znova read GEM, jo, sečteno, už tady je interior scanning natrvalo. To znamená, že teď nezbývá nic jiného, než to jenom vyzkoušet. Zamknu auto, zkusím to na dvojitý zamykání, protože vypadá to, že na jednoduchý zamykání to nefunguje. Počkám tak zhruba 30 sekund a uvidíme. Snad by to už mohlo fungovat. Tak jo, jdeme na to. Jdu dovnitř. To bylo hlasitý. OK lidi, to bylo pro dnešek všechno. Příště ještě čeká rozšíření o tlačítko pro deaktivaci hlídání vnitřního prostoru, když auto chcete zamknout a někoho v něm nechat. Dává se do tohohle místa k řidiči. No a to je pro všechno. Nezapomeňte dát like tomuhle videu a popřípadě napsat váš komentář dolů pod video a hlavně nezapomeňte odebírat kanál Lukyho garáže. Mějte se, čau!